se hrozně... On překáží. No, to melej zase. Fajn, že tam byli už nás minuli. Je dobrý. No, ani to se k tomu nehlásí. Kolik je to myslím, co nám přeječí, nejlepší. Jo. Další, tak. Tak, děkuji. Ty vás ani nevím, To špatně držíš, ne? Máka, všichni koukají! Každý střípek musí být přesadat. Jo. Už to naklop. No tak já to tam na mě měl, jestli budeš s důvícama. Ne, to mě budu zanět. To už není vidět. Ještě ukázat, to ukázat. Pojď to někam. Vyvedeš, ne? Až tady je právě. Vyvedeš, ne? Víte, to co slyšíme, jo? Kačenko, dobře, jak vidím Marka. Máme centrofix a pořádně mu to vtáhně. No to ne, já už mi vychal teď. A čo pomohlo? Ne, no. Ten vás hlasově si nechal a až budeš na svojí svatbu, že se ti pořádně. Už můžu víc, jak všichni. Říkám, že všichni. Ještě víc. Jo. Stačí. Jako mě, navíc. 50-50, ale víc pro nás. Aby se potom pamatovalo, že to je hezky pofouka, aby to nebylo hodně. A to bude, myslím, vždyčku. To je všechno. Má se tak hladný, to je shadow on the wall.